Čau lidi. Chtěl bych dneska v tomto díle bych vám chtěl ukázat výtah takový a nějaký podobný. Asi jste ho viděli, nevím jestli ho umíte postavit, tak právě proto ho dávám sem. A vypadá to asi nějak takhle. Ne, to jsem nechtěl. Vypnu. Takhle nějak to vypadá. Vlastně já jsem tady nemusel vůbec nic dělat, ono mít na kolosa. Vidíte? No, asi nevidíte, ale vůbec nic jsem nedělal. Takhle to vypadá zezadu. A teďka si vlastně ukážeme, jak to postavit. Mám to radši tady, kdybych náhodou zapomněl něco jak, tak abych měl na co koukat. Takže postavíme si takovýhle schůdky. A se dáme pressure plate. Tady povedeme signál takhle. A snad to mám dobře. Tak se dáme takhle. Tak tady je vlastně první krok. Co nás sleduje? To má být. Vlastně takhle to bude důležitý. A my se vlastně můžeme postavit takhle stěnu zatím. Zatím bude stačit takhle. Rovnou za těma schodama prostě bude stěna a tady záleží už jenom na vás, jak to bude chtít vysoký mít. Tak. Tady tady nasázíme takovýhle kostičky. Tady se prodloužím stěnu ještě. Sama uděláme vlastně ještě to samý. Důležitý je, že tady ten signál, tadyhle bude torč rovně daná, takhle. Tak. Tady bratr rozhodný stiská jednou, vůbec jeden, nevadí. Tak, tohle to uděláme. Ale tady ostatní torče budou dané na stěnu. Vy jste to viděli, postavená vzadu na stěně. A takhle uděláme všechny. Všechny budou takhle. Tak. Pak jsme měli repeatery a naházíme na tyhle ty zbylý, co nám tam byly. Tak. Další, co je potřeba. Takhle si musíme udělat zatím ještě
takhle jednu. To je taky důležité, že tam musí být. Musí to tam být. Doprčit. Tak. A teďka u každého toho repeateru z druhé strany bude daný takhle redstone. Tak. Vidíte redstone a zatím jeden takhle. Takže takhle. A z druhé strany to samý. Takže tady je repeater. Bum. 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 Tak. A další věc, co je hodně důležitá. Tady to rozpovedám teda. Že na to musí být vidět. Teďka si nejsem jistý, jestli to musí být i tady. Že ne. Takže ne, nemusím. Pod každým tím repeaterem musí být daný redstone. Takhle. Tak. Tak. Takhle. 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 Jo. Takže ono ten na dvou stranách úplně to samé. Takhle. Takhle. A to je nevím. Ne. Ne, to je dobrý. Dobrý, takhle. Teďka, když to zkusíme. A jo, ještě důležitá věc. Vlastně ty pak budou dělat tenhle ten efekt. Zprava doleva budou střílet. Když vám to ukážu. Vidíte, že nejdou stejně. Takže je důležitý udělat tadyhle na tomhle tom repeateru zpoždění jednu. Tak a to bude vlastně, to je vlastně všechno. Teď už jenom, jo, takhle. Teď už jenom budete to semhle dávat. A tadyhle. Zase by to bylo stejně, jak to bylo taky. Aby to nestratilo efekt. A pistol. Já si tady pomůžu, abych nestrácel tolik času. Takže si tady postavím s tím. Stmívá se nám, to není dobrý. Takže doufám, že to uvidíte. Tak. Teďka to vyzkoušíme. No, vyzkoušíme to v praxi, protože to jsme. Jo, už vím. Tadyhle je chyba. Tady to tady nemusíme rozvejt.
tady to musí být tady. No. Sambu. Jo. Takhle. To je přesně ono. No nic, máme smaveno, takže já počkám chvíli a uvidíme se, až bude zase den. Takže už je pěkně vidět sluníčko, takže můžeme pokračovat. Já jsem zatím udělal tohleto, aby to k něčemu vypadalo nějak. Nic jsem vzadu nedělal s tím mechanismem, jenom jsem si pohrál s vzhledem. A vlastně ještě, co jsem vlastně přidal důležitýho, je tohleto. Když mám tady tu stěnu a pak vyjedu nahoru a když je někdo nevšímavý a bylo by to nějak vysoko a prostě by dal nahoru a udělal by to prd, bylo by to dole, když to ukážu a padá to dolů. Takže aby jsme tohle tomu zabránili, tak je tady jednoduché řešení. Tyhle ty dva bloky poslední vyměníme za schody. Tím pádem nám tady spadne torč. A na schody pokládat torč nejde, ale on se hodí takhle na stěnu a to vůbec nevadí. Takže to je výhoda. Takže můžeme dát schod sem ještě, aby to bylo vidět. A tadyhle nám vlastně zbyl jeden redstone a ten využijeme tak, že si natáhneme sem. A semhle dáme pistony pěkně. A vlastně vyjedeme sem a piston udělá a vysune nás na schody. A tím pádem nespadneme na zem. Když tady natáhnu. Její. Tak jsem ještě pomalu. Je to sice trochu větší, když vám to tam nebude pasovat, nedá se nic dělat, ale je to lepší. Tak klidně, nevím, to jsem neskoušel, takže to tam nechám. A to je vlastně, vyzkoušíme to ještě, jestli to funguje. Já to dal asi nízko. Já to dal nízko, nebo vysoko tohle. Já jsem to vysoko asi. To je jedna druhá od toho schodu. Bo. To je z těch schodů jedna dva. To nevadí. To se ale nemůže opravit. Vlastně nechat. Tak. No, funguje to. Teďka se tady stačí pohrát s tím vzhledem. Jenom blbý je, že tadyhle jediný, co se tam může dát za blok, tak je sklo, protože jinak to nebude fungovat. Přes to sklo to funguje. To ukážu jednoduše vedle. Vidíte, to funguje přes to sklo. Kdybych tam dal jiný blok. No to funguje s tím zakotolit. No a teď už se to tady stačí jenom doladit. Podle svých představ. Jak budete potřebovat. Takhle to zakrajete samozřejmě. A vlastně. Je hotovo. Je hotové. Takže to je výtah. Samozřejmě jsem to nevymyslel já. Ale je to jednoduchý. Myslím si, že nejmenší
bez tady toho je to nejmenší výtah, asi to můžete udělat a je i nejrychlejší, akorát je problém na serverech, protože na nějakých serverech docela laguje redstone, takže se občas jako jedete a najednou se zase najednou se takhle zase. Jsem tupý. Ještě takto. No, to je asi všechno. Tak se mějte. Audio šího videa. Čus.